Ježíš z mrtvých vstál. Vítáme vás, bratři a sestry, na dnešních bohoslužbách, těch radostných, velikonočních bohoslužbách. Dneska je ta neděle, o které budeme vzpomínat celý rok a možná i celý život, protože Ježíš z mrtvých vstál a žije a přináší nám radost, i když se bojíme, i když máme strach o život. Vítám vás, bratři a sestry v Ježíši Kristu. Vítáme vás na dnešních bohoslužbách, kde se spojujeme se všemi křesťany na celé zemi. Vítám vás ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a účastenství Ducha Svatého ze všemi námi. Tak vždy zpíváme na začátku. A i tak vzpomínáme i teď, to, že ta Boží milost je i dnes známa. Poslyšme žálm 16. Bože, ochraňuj mě, na tebe spoléhám. Hospodinu říkám, jsi můj Pán, jediné dobro, které máme. Můj úděl, můj kálich je Hospodin. Ty přece můj osud z ruky nepustíš. Hospodina svého radce velebím, i v noci mě učí mé svědomí. Hospodina vidím před svou na pořad, před sebou na pořad. Je to pro mě pro mé pravici. Mé srdce je šťastné. Můj jazyk zpívá. Také mé tělo v bezpečí odpočívá. Nenecháš v chrobě duši mou, nevydáš peklu svého věrného Bože. Stezku života jsi mi ukázal, ve tvé přítomnosti je plnost, plná radosti, nekonečného bláha je být po tvé pravici. Nebeský Otče, děkujeme ti, že nezapomněl jsi na nás, hříšné lidé, ale zmiloval jsi se v Ježíši Kristu i jsi ho poslal na zem, aby přišel k nám a dal nám možnost, aby jsme také viděli, jak může člověk žít. Opravdový člověk, právý člověk, žít a zvládnout ten život bez hříchu. Ale jenom ty, Ježíši, to umíš, to můžeš. A děkujeme ti, že jsi to udělal a obětoval se za nás a vykoupil nás k životu. Vykoupil ze smrti a dal možnost a ukázal nám, že ten život pokračuje přes smrt do věčnosti, do společnosti s Otcem, s tebou. Bože, děkujeme ti za tu zvěst. Děkujeme, že můžeme ohlásit celému světu, že ty jsi živ i že my můžeme být živi věčně s tebou. Požehnej nás a dej nám sílu a dej i vytrvalost, ale také, aby jsme mohli tobě doufat a věřit a i se radovat v tom všem, co prožíváme. Buď tobě sláva, čest, Otče, Syna, Duchu Svatý. Amen. A teď poprosíme našeho bratra Jiřího Stehno o přečtení prvního čtení. Prosím. Dnešní první čtení je zapsáno ve Skutcích apoštolských ve 2. kapitole od 22. do 32. verše. Muži izraelští, slyšte tato slova. Ježíše Nazareckého Bůh potvrdil před vašimi zraky mocnými činy, divy a znameními, která mezi vámi skrze něho činil, jak sami víte.
Bůh předem rozhodl, aby byl vydán, a vy jste ho rukou bezbožných přibili na kříž a zabili. Ale Bůh ho vzkřísil, vytrhl jej z bolesti smrti a smrt ho nemohla udržet ve své moci. David o něm praví, viděl jsem Pána stále před sebou, je mi po pravici, abych nezakolísal. Proto se mé srdce zaradovalo a jazyk můj se rozjásal, na to i tělo mé odpočine v naději. Neboť mě nezanecháš v říši smrti a nedopustíš, aby se tvůj svatý rozpadl v prach. Dal jsi mi poznat cesty života a blízkost tvé tváře naplní radostí. Bratři, o pravci Davidovi vám mohu směle říci, že zemřel a byl pohřben. Jeho hrob tu máme až dodnes. Byl to však prorok a věděl o přísaze, kterou se mu Bůh zavázal, že jeho potomka nastolí na jeho trůn. Viděl do budoucnosti a mluvil tedy o vzkříšení Kristově, když řekl, že nezůstane v říši smrti a jeho tělo se nerozpadne v prach. Tohoto Ježíše Bůh vzkřísil a my všichni to můžeme dosvědčit. Blaze těm, kteří slyší Boží slovo a zachovávají je. Amen. A teď poprosíme našou sestru Varhanice o píseň a zpěv. Milost vám a pokoj od Boha Otce i Pana našeho Ježíše Krista. Amen. Přečtu z Evangelia
Janova z 19. kapitoly od 38. verše. Potom požádal Piláta Josef z Arimatii. Byl to Ježíšův učedník, ale tajný, protože se bál Židů, aby směli Ježíšovo tělo zejmout z kříže. Když Pilát k tomu dal souhlas, Josef šel a tělo sňal. Přišel také Nikodem, který kdysi navštívil Ježíše v noci a přinesl asi 100 liber, to znamená 39 kilogramů směsi myrty a aloe. Vzal Ježíšovo tělo a zabalili je v těm vonným látkami do lňaných pláten, jak je to u Židů při pohřbu zvykem. V těch místech, kde byl Ježíš ukřižovan, byla zahrada a v ním nový hrob, v němž dosud nikdo nebyl pochovan. Tam položili Ježíše, protože byl den přípravy a hrob byl blízko. První den po sobotě, když ještě byla tma, šla Marie Magdalská k hrobu a spatřila, že kámen je od hrobu odvalen. Bože a Pane, pro nás to všechno je vždy překvapení. Vždy to slyšet, je to pro nás zázrak. Je to vždy pro nás novum, které chtěli bychom i my také zažít. Prosíme tě, Pane, připrav nás k tomu, ale také dej nám radost toho, že Ježíš zvítězil smrt. A i hrob byl prázdný. Požehnej nás, kdy budeme slyšet tvoje slovo, a dej nám ty je sám. Amen. Tady slyšeli jsme evangelium, které hlavně říkalo o tom, jak probíhal pohřeb. Nic nového. Pohřeb jak pohřeb. Vždy lidé přijdou, hlavně také i ti, kterých neznáme, neúčastnili se v kostele a také chcou být a rozloučit se s tím, kterou znali. Tady také vidíme, že Josef z Arimatie, kterého my vůbec neslyšeli jsme o něm, tajný učedník Ježíše, přichází na pohřeb, ale také má pocit, že nestihl s Ježíšem za jeho života ještě udělat spousta věcí. Tak ten nakonec přijde a poprosí o jeho tělo. Pilát, protože Josef je vzácný člověk, dovolí mu ho vzít. A i dokonce ten Josef z Arimatie má nový hrob. Ten ve skále, v zahradě, které připravoval možná i pro sebe, ale chtěl věnovat mistru. I chtěl, aby Ježíš tam mohl být pohřben. Ale najednou také přichází Nikodem, také tajný učedník, který přišel, jak slyšeli jsme v noci někdy, do Ježíše a se ptal o život věčný. A Ježíš mu, pamatujeme, řekl, že musíš se znova zrodit. Jak to dělat? Nový život. Život věčný. Ano, Nikodem nedočkal se toho, ale viděl také, že u toho Ježíše bylo to v život, s životem spojené, ta věčnost. Ale také ten náš mistř umírá. A proto přináší obrovský dár, 33 kg směru aloe z míra, obrovský dár pro tělo Ježíše. Zabalí lňané plátno a zanesli do hrobu a zavřeli ho, tak jak to je zvykem, obrovským kamenem. Ale to nebyl právě pohřeb, jak to Židé mají, protože ty slavnosti
rychle se museli ukončit, protože jich přerušila sobota. Přised svátek šabat. Tak v šabat nemůže tam nic se dělat s mrtvým tělem, s mrtvolou, ani nemůže se člověk zblížit, protože je nečistý. Je také v karatáně. Ano, ano, tak to je, že museli rušit, protože židovský svátek šabat má být dnem, kde člověk má odpočnout a nakouknout také na Boha, připomenout to všechno, co Bůh udělal pro člověk. Ale to nebyla obyčejný šabat. To byl výjimečný velikonoční svátek Pesach. Židé připomínali to, co se dělo v Egyptě. Svátek šabat Pesach, co znamená pro nás, že něco se stalo, přeskočilo. Ano, vzpomínali na anděle smrti, který šel přes Egypt a měl usmrtit prvorozenou. Ale ti, kteří patřili Bohu, ti, kteří byli naznačeni krve beránka, těch přeskočil. A proto pro Židé byl to výjimečný svátek, který ho připomínali a opravdu byli Bohu vděční, že se to tak stalo. Bůh jich zachránil. Anděl smrti přeskočil těch všech, kteří měli zemřít. Ano, tady přichází ten svátek, výjimečný svátek v šabat, Pesach, kde Ježíš je uložen jako mrtvola, který zemřel do hrobu. Nového hrobu. Ale to není tak normální hrob. To je specifický, to je něco úžasného, protože to, co se stalo v tom hrobě, byl nový kultické, jmenovalo se to tak, že byl připraven pro krále, pro někoho výjimečného, protože nebyl používán. A proto v tom hrobě, který byl výjimečný, kde byl přivalen kamenem, byl také východ. Nejenom vchod, ale výjimečný hrob, kde se mohl člověk také i dostat ven. No, ne každý, jenom ten, kterého Bůh pozval. A víme, že to poprvé výjimečný hrob vidíme na světě. Pro mě bylo to velké překvapení, že viděl jsem v tom hrobě výjimečnost, že někdo vstává z hrobu. No a slyšeli jsme o Lazáře. On také vstal z hrobu, ale do smrtelného života zpátky. Tady Ježíš vstává do nového věčného života. Jako první. První člověk, ale také Bůh, který nám ukazuje, že ta cesta k životu je věčnému otevřená. No, mohlo by se říct, proč my nemáme také hroby, které jsou s takovou možností, že člověk může ven. Máme. To Ježíš, ten první, otevřel tu možnost. I když dneska my máme hroby, které jsou do zemí, či popelíme člověka, ten Bůh také umí to nás pozvat k životu věčnému. Umí těch všech, kteří opravdu mají v ním naději, hledají v ním naději, hledají v ním pomoc. Vidí v tom, že můžou přejít přes smrt a nemusí se jí bát. Můžou se jenom z naději radovat, že Ježíš jich ujal a převede přes smrt do života věčného. Ten hrob to je jiná liga. To opravdu je něco nového. No, mohlo by se říct, že
ten svátek je také výjimečný, protože lidé vždy se těšili, že anděl přeskočil i zachránil jich. A tady můžeme se všichni těšit a radovat, že v Ježíši Kristu Bůh nás zachránil od smrti. A dá nám možnost se už teď radovat z života. I když by to bylo přes smrt, ale z života, z toho věčného života, který Bůh jenom může dát. Z jeho lásky, milosti, ale také přesto, že nám odpustil, ale také, že Ježíš za nás zemřel. A v ním my žijeme. I dokonce teolozy by řekli, už chlava naši je v nebi. Jenom to tělo nám zůstalo tady ještě na zemi. Chlava naši je Ježíš. A on sedí po pravici Boha a vzpomíná na nás, modlí se za nás, za tebe i za mě, aby jsme vydrželi a nebáli se, ale radovali se a těšili. On opravdu chce nám říct, že nás miluje, že proto přišel pro mě, pro nás, k nám, aby jsme mohli z radost vidět svůj život. Nemuseli se bát, ale jemu věřit a doufat. No a ještě jedna myšlenka, která mi zůstává. Jak myslíte, z toho hrobu se vychází? Ježíš vyšel. Kde? Tady slyšíme, že to zahrády. Aha. Že by to byla ta rajská zahrada, z které nás Bůh přes hřích vyhnal? Ano. Je to ta zahrada, kde můžeme se těšit, tak jak Ježíš řekl tomu jednému, který prosí, jako jediný prosí o pomoc, o spásu, a jeho slyší na kříži, ten popravící slyší, budeš dneska se mnou v ráji. Ano, v té zahradě, už rajské zahradě, kde pro nás všech čeká ten zachránník, ten tesař, Ježíš Kristus. Těší se na nás a raduje i řekne nám, že nemusíme se už teď bát ničeho, i když by to přišlo to nejhorší. Také i ten hrozný vír. Nebojme se. On zvítězí. A předává nám do srdce pokoj. A i také radost. Potěšujte se vzájemně. A nebojte se. Ten život je v Kristu. Ten opravdový, náš jediný život, který může nám dát Bůh. Nikdo jiný. Proto se dneska těšíme a Bohu jsme vděční. Kriste Ježíši, prosíme tě za ty, pro které jsi už dávno mrtvý a který tě dnes nepoznávají jako živého Pána. Otevři jim oči víry. Prosíme za ty, kteří si neváží života druhých ani svého. Dej, aby každý lidský život byl ve vážnosti, aby si její lidé cenili jako hodnotu, kterou je třeba chránit. Prosíme tě, aby se lidé pro svou beznaději a zoufalství nepřipravovali nás o svůj život, aby nezbavovali života druhé, ani ti nejmenší. Prosíme tě za všechny, kteří jsou nemocní, vlášť pak za ty, kteří stojí blízko smrti, za ty, kteří nedoufají v uzdravení. I jim otevří vyhled naději a zjev jim moc vzkříšení. Dej, ať dáme více na tvé vítězství, více než na sílu zmáru a nicoty. Pane, osvoboď nás od každého zlého strachu. Dej, ať všechnu svou důvěru vložíme v tebe
a v tvou moc. Vždyť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Sestry, milí bratři a přátelé, chci vás krátce pozdravit ve vašich domovech, aspoň takto, když se nemůžeme scházet. Velikonoční svátky by obzvlášť prožíváme společenství a připomínáme si, co pro nás tato doba znamená, že Pán Ježíš položil svůj život za nás všechny. A to z velké lásky k nám. Letos je tomu trochu jinak. V tomto čase, kdy se příroda probouzí k životu, prožíváme my lidé těžké chvíle. Je to strach z nemoci, ze smrti. Celý svět bojuje s neviditelným virem koronavirus. Tu stojíme všichni bezmocní. A na stejné lodi, jak často slyšíme, a máme čas na zamyšlení, co prožíváme my a co prožíval Ježíš, který byl člověkem odsouzen a přibit na kříž. Prožíval také těžké chvíle, jako my teď. Ale stalo se, že Ježíš byl vzkříšen pro záchranu nás všech. Jen jemu celé důvěřujme a spolehněme na něho, neboť vše je v jeho moci.
tak se společně modleme a prosme o pomoc a záchranu. A na paměti mějme i některá slova z písma, která jsou potěšující. Navrať mi radost, že jsem zachráněn. Mysl mou naplň pokorou. To je z žalmu 51, 14. verš. Nebo váš zármutek se promění v radost. Z Janova evangelia z 16. kapitoly. Jsou to slova povzbuzení pro nás. Ve velikonoční neděli tradičně konáme také celocírkevní sbírku na hlavní dar lásky. Ale v letošním roce je tato sbírka tak trochu pro nás, nevíme, jak ji uspořádat. Ale tuto sbírku uskutečníme my v našem sboru později, až to bude možné. Je to sbírka, která je určena pro farní sbor Hranice na rekonstrukci a přestavbu kostela. Ale pokud chcete, můžete své dary posílat na účet sboru nebo potom darovat, až to bude možné. Do odvolání se nebudou konat žádné bohoslužby ani ostatní sborový program, a to je až do odvolání. Ale můžete sledovat v televizi nebo v rozhlase pořady. Dneska můžete sledovat 10 hodin bohoslužby z Ratiboře. Věřím, že s pomocí Boží tuto těžkou dobu přečkáme a budeme se opět scházet u slova Božího společně zde na bohoslužbách. Myslí na nás také z ústředí naší církve. Přišlo nám takové přání. Nevím, jestli to bude dobře vidět, ale ukážu to. A přečtu, co nám napsali. Jako v Adamovi všichni umírají, tak v Kristu všichni dojdou života. Je to z knihy Korinským 15. kapitola 22. verš. Mějme tuto naději. Požehnané Velikonoce roku 2020 přeji Synodní rada Českobratrské církve evangelické a Ústřední církevní kancelář. A teď bych poprosila bratra Jenu Martinka o přímou modlitbu. Bratři a sestry, nejen nás málo tady teď v našem kostele, ale i u televizoru či monitoru, povstaňme k přímluvné modlitbě. Pane Ježíši, děkujeme ti, že jsme si dnes na velikonoční neděli mohli připomenout tvé slavné zmrtvýchvstání. Poslední týden tvého života jsi toho zažil mnoho. Přes slavný vjezd do Jeruzaléma, kdy byla cesta lemována palmami, následnou zradu, ukřižování, smrt a také vzkříšení. Nedokážeme si ani představit, že jsi celý život věděl, jak tato cesta do Jeruzaléma po týdnu skončí, a přesto jsi tam jel, protože jsi chtěl naplnit plán tvého Otce o spasení každého z nás skrze tvou krev na kříži. Je nám líto, že toto poselství tvé lásky mnohdy zaniká, a nejen lidé okolo nás, ale i mnozí křesťané se chystají na Velikonoce jako na svátky jara, konce zimy, či na sobě
4 dny trvajícího volna. Vyznáváme, že kromě těchto nebo podobných svátečních dní nemáme čas na to, abychom se mohli zastavit a přemýšlet o tom, co jsi musel prožívat, když jsi všechno toto věděl dopředu. Nezdá se ani možné, že jeden den jsi vítaný jako král a za několik dní odsouzen jako největší zločinec s nejpotupnější a nejbolestivější smrtí přesto, že jsi byl nevinný. Ano, i krvavý pot, který spotil, nám ukazuje, že jsi byl člověk, který měl strach, ale cíl tvého otce a tvá láska k nám byla větší, protože jsi všechno podstoupil. My ti chceme za toto poděkovat, poděkovat, poděkovat a dej, abychom toto vydání se nám viděli za vším, co děláme, co se nám na první pohled nedaří, protože ve světle tvého obětování za nás jsou mnohé naše starosti, neúspěchy a problémy malicherné. Pane, dej nám sílu a odvahu přijít k těm, které jsme zranili, nabídnout jim ruku, omluvit se a začít znova spolu žít jako spoluobčané, bratři a sestry. Proti tomu, co jsi udělal ty, jsou toto vlastně maličkosti a detaily, kdy k tomu, abychom se domluvili či snížili, nám brání naše pýcha. Pane, chceme být tvým světlem a chceme být jako každé světlo vidět. Chceme se i my přimlouvat za ty rodiny, kterým zemřeli jejich členové rodiny kvůli této nové nemoci, která řádí ve světě a také blízko nás. Prosíme za sílu pro ty, kteří jsou nemocní, i za ty, kteří se o nemocné starají a nemocní před nimi a s nimi umírají. Prosíme za moudrost a vedení pro ty, kteří vymýšlejí postupy a strategie, jak nemoc zastavit a porazit ji. Nejen pro nás, ale i pro ně je to situace, se kterou nepočítali a ani netušili, že něco takového budou řešit a vymýšlet. Prosíme za nás všechny, co mají nejen z nemoci, ale i z toho, co přijde po ní strach. Prosíme za ty, kteří ztratili práci, nebo za ty, kteří neví, jestli ji budou mít, za ty, co neví, jak budou dostávat svým závazkům, které mají, protože černé scénáře rezonují ve všech zprávách v televizi, rádii, novinách i na internetu. V tyto velikonoční dny se i každoročně můžeme více i bez roušek a současných opatření zamýšlet a meditovat. Teď, při všech různých omezeních, kdy jsme doma ještě o to více, máme více času a na mysl přicházejí mnohé starosti, obavy i problémy, které ti chceme i teď každý sám za sebe přinášet v tiché modlitbě. Pane králi, s vírou, že tebe neomezuje ani čas, ani prostor, víme, že jsi slyšel a slyšíš nás všechny najednou i v těchto tichých modlitbách. V naší velké společné radosti z tvého dokonalého a dokonaného plánu o Velikonocích s námi se k tobě ještě takto společně modlíme. Otče náš, který jsi v nebesích,
Posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuved nás pokušení, ale zbav nás po zlého, nebo Tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Milí bratři, milé sestry, poslyšte poslání. Chvála buď Bohu, který nám dává vítězství skrze našeho Pána Ježíše Krista. A tak, moji milí bratři a sestry, buďte pevní, nedejte se zviklat, buďte stále horlivší v díle Páně. Vždyť víte, že vaše práce není v Pánu marná. Bože a Pane, prosíme Tě, abys nás potěšil, abys nám požehnal, položil svou ruku na nás a dal nám svou moc, aby jsme nemuseli se bát, ale s radostí a v pokoji te svátky, velikonoční svátky, tou zahradu v Ježíši Kristu mohli prožívat a předávat mu dál. Dej, aby tvoje požehnání mohlo být také tím, aby jsme i my mohli být požehnání pro druhé. Pane, vyslyš nás. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjásní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a dá ti svůj pokoj. Amen.